Jsem hrozně rád, že jste přišli. Nevěděl jsem, do jaký míry bude právě třeba teorie přitažlivý téma. Jenom abych zase vysvětlil tu souvislost s doprovodným programem, s výstavou diplomantů AVU 2017, kterou jsme nazvali společně jako New Wave. Já jsem se vlastně snažil, aby ta výstava nebyla jenom prezentací diplomových projektů, ale aby zprostředkovala právě nějakou širší diskuzi, nějaký kontext, aby dokázala, ať už dovnitř nebo navenek Akademii výtvarných umění nějakým způsobem otevřít, nějakým způsobem udělat vlastně čitelnější. A pro tady ten... Za tady tím účelem, za tady tím cílem jsem se snažil i vlastně hodně nějak ambiciozně možná i koncipovat program, doprovodný program. Vybral jsem tři téma, nebo společně, myslím, že v rámci toho opravdu tvůrčího týmu opět zdůrazňuji, že sice jsem výstavu kurátoroval, ale obrovské množství práce za mě udělali druzí. Máme tady mezi sebou jednu z architektek výstavy, Ivetu Čermákovou. Máme tady mezi sebou autory textů z katalogu, tu Eva Skopalová, Aneška Bartlová, Lenka Kerdová, ostatní měli už nějaké letní plány, ale zároveň chci znovu poděkovat Blance Čermákové, která udělala ohromné množství práce, a samozřejmě i Matějovi Alemu, který nám opravdu nesmírně obětavě pomáhal se všema produkčníma a technickýma věcma. Ty témata jsem teda se nakonec sformuloval tři. Byla to jednak povaha výuky, vzdělávání v rámci výtvarného umění. To byl ten první večer, na kterém jsme se zaměřili hlavně na to, na ten kontext toho, jak tady ta problematika probíhá v zahraničí. Mojí snahou bylo zjistit nebo trochu jako se umět orientovat, situovat v rámci toho, že to, jak probíhá výtvarná výuka na Akademii výtvarných umění a vůbec v českém prostředí, je vlastně velmi specifické. Je to velmi odlišné oproti těm alternativám, právě které známe ze zahraničních výtvarných škol. Ta diskuze, doufám, že jako rozpoutala nebo možná otevřela to naše přemýšlení jakoby do nějakých širších měřítek. Druhý večer byl věnovaný budoucnosti, konkrétně samozřejmě budoucnosti AVU. Zase tím smyslem bylo pozvat rektora Tomáše Vaňka, aby představil to, jak on sám si představuje, že by Akademie výtvarných umění měla vypadat, aby představil určitou vizi toho, co třeba i nás čeká společně v příštích letech. A třetím tématem, neméně asi kontroverzním, je teorie. Samozřejmě je to prostě moje osobní téma, protože se teorií umění nějakým způsobem zabývám, ale zároveň vůbec nezakrývám, že to téma už v průběhu té výstavy nějakým způsobem poutalo pozornost, vyvolávalo nějaký diskuze, takže doufám, že dneska se dostaneme právě k tomu, aby se všechny tady ty pohledy nějak třeba i protnuly nebo možná sladily nějak jako zharmonizovaly. Ještě než vůbec začneme tu diskuzi, která myslím, že bude probíhat velmi volně, velmi rád bych se dostal od nějakých obecných věcí, od problémů, jako co to teda vlastně ta teorie je, jaké teda vlastně má místo v umění a hlavně jaké místo má ve vzdělávání v rámci výtvarného umění. Tak od těch obecnějších problémů bych hrozně rád, kdyby jsme se vlastně přesunuli opravdu sem do Veletržního paláce, dovnitř té naší výstavy, a možná i nějakým způsobem zhodnotili, jak právě probíhala ta spolupráce mezi teoretiky a samotnými umělci, protože pro mě bylo osobně velmi důležitý, že právě jsem přizval tenhle tým velmi jako zajímavých mladých teoretiček a teoretika, a že jsme se společně opravdu snažili právě jako hledat ty styčné body, ty možné jako přístupy, ty možné dvířka a okna, kterýma se teorie může jakoby do té výstavy nějak jakoby
dostávat, nebo jakým způsobem právě může tady ty okna otvírat a zpřístupňovat, možná líp rozumět právě těm věcem, které tady ve Veletržním paláci můžeme vidět. A doufám, že se teda dostaneme i ke konkrétním zkušenostem, ať už z obou stran. Jsem moc rád, že jsou tady někteří diplomanti, někteří studenti AVU a že jsme tu i, dejme tomu, jako my za teorii a můžeme spolu vést takovýhle, doufám, že plodný dialog. Ještě než úplně teda začnu, hrozně se omlouvám za ten zdlouhavý úvod, ale doufám, že bude jako mi smysluplný, že vyvolá nějakou právě stabilní půdu, na který se opravdu můžeme pak domlouvat a diskutovat, tak rád bych začal takovým úryvkem, možná citátem, možná motem od Luje Kamnicera. Inspiroval jsem se možná trošku Tomášem Vaňkem, který, jak si někteří z vás pamatujete, na tato minulém večeru, přesně před týdnem, začínal tím, že četl svoje volební teze z roku 2013, aby tak jako ten časový rozměr vlastně natáhl, aby ukázal, jak se o budoucnosti akademie přemýšlelo před těmi, dejme tomu, 3 nebo 4 lety. A četl ty svoje propozice, tak já teď přečtu samotný začátek, je to jen, nebojte se, nebude to tak dlouhé jako u Tomáše Vaňka, je to jenom jeden odstaveček, je to začátek jeho přednášky, kterou shodou mnoha okolností pronesl na Akademii výtvarných umění před necelými 2 lety, kdy probíhala vlastně konference o medialitě v umění a ve vzdělávání umění. Byla to jedna z takových těch příležitostí, kdy Akademie výtvarných umění opravdu se přesně jako my dneska snažila nějak jakoby otevírat, nebo snažila se vlastně diskutovat o tom, co je v povaze té naší práce, teda konkrétně ve vztahu k médiím, to znamená, do jaké míry má smysl dneska ještě dál používat ta mediální odlišení, do jaké míry stále ještě mluvíme o ateliéru malby, o ateliéru sochy a tak dál. A já bych hrozně rád, aby třeba ani ta tehdejší debata nezapadla, hrozně rád bych na ní nějakým symbolickým způsobem navázal, použil to jako takový odrazový můstek a proto teďkon s dovolením teda přečtu ten jeden odstavec. Když diskutujeme o umění, zpravidla do stejného pytle házíme velké množství různých věcí. Až nakonec dospějeme k bodu, kdy nevíme, o čem se přesně bavíme. Kdyby se na to někoho zeptal, odpověděl by, že se dá rozdělit na uměleckou tvorbu, art making, a taky oceňování umění, art appreciation. Druhé jmenované se dále přibližně dělí na sběratelství a marketing. Toto hlavní dělení třídí populaci na producenty a konzumenty. Obě skupiny jsou v měřítku celosvětové populace velmi nepočetné a patří do vzdělané střední třídy. Tvůrců je vlastně velmi málo a těch oceňovaných ještě méně. Chtěl bych přidat ale ještě jednu kategorii týkající se umění, a to umělecké myšlení, art thinking. Domnívám se, že to je z nich nejdůležitější, jelikož by mělo být vlastní všem. Umělecké myšlení vlastně není disciplínou, ale jakousi metadisciplínou a mělo by ovlivňovat téměř vše, co děláme. Protože se jedná o prostor pro poznávání. Dobře, doufám, že můžeme to ještě vteřinku střebávat, ten text. Já si dovolím ho možná trochu využít, možná trošku parafrázovat v tom, že pokud se teda dneska máme bavit o teorii umění, o tom, jak teorie nějakým způsobem do umění vstupuje, nebo naopak, tak by vlastně bylo podle mě unáhlený mluvit o tom hned jako o disciplíně, hned mluvit o teoreticích, hned mluvit o kriticích umění a tak dál. Podle mě je opravdu důležitý možná si položit trošku širší otázku, nebo to naše hřiště dnešní jako vymezit, vykolíkovat trošku šířeji, a to právě vzhledem k tady té kategorii uměleckého myšlení. A proto moje první přirozeně otázka by na tady přítomné teoretičky, teoretiky byla, v jakém vztahu jsou tady ty dvě kategorie? Do jaké míry právě teorie třeba zprostředkovává tady tu věc, které Luj Kamnicer říká art thinking, umělecké myšlení? A do jaké míry tady to umělecké myšlení je součástí nejen teorie, ale právě toho, co sami umělci dělají?
To je tak, že máme teď jako rozřešit, jako, jak to všechno je s tím. No. Nevím. Na to se asi nedá odpovědět nic jiného, než nevím. Že vím, že nic nevím. Nebo jestli máte někde rozmyšlené nějakou odpověď? Já to nemám rozmyšlený, ale mám návrh. Já myslím, že jakoby tahle ta celá ta otázka skrývá jako takový jako malý úskalí, že když teda jako přemýšlíme o uměleckém myšlení a o tom, že teda umělec vkládá nějakou teorii do svého díla a tvoří nějakým jako zvláštním způsobem, že tam je prostě problém génia, který je už tak strašně jako překonaný a tak jako scestný, že vlastně o tom ani nemůžeme jako uvažovat. A když tomu jako dáme tomu umělci tu platnost, že teda vkládá do díla něco tak jako jedinečného, tak on sám by měl teda být tak jako jedinečný a teda úplně jiný než my všichni ostatní, ale dostaneme se úplně na lichou kolej, jo. Takže vůbec jako položit otázku takhle jako mi přijde dost problematický teda, no. Ale toto nějak jako nerozřeší, jenom se to dál problematizuje celou tu věc. No tak já myslím, že nebo mně přijde podstatně jenom promiň hned, jenom že mi přijde dobrý jako fakt tam nerozdělovat, nebo to rozdělování versus nerozdělování teoretiku nebo ne, jako v dnešní době to samozřejmě daleko komplikovanější a prostě jako myslím teď to dělení těch rolí máme prostě na naší scéně jenom několik lidí, kteří se věnují jak svojí umělecké tvorbě, tak jsou jako zároveň teoretiky nebo to, čím se občas nazývají teoretici, občas dokonce historiky a tak. Tak i myslím, že to je jako ty kategorie, souhlasím s tím, že bych je trochu vynechala, ale radím chtěli. Já jsem nečekal, že zasiahnem do debaty hned takto, jako pre mňa je Luis Kamnitzer obrovským zdrojom inšpirácie, tam tie jeho príspevky, ktoré sú mimochodom z nejakej časti dosť dobre zdokumentované aj vďaka televízii Artichok. Tak ja mám taký návrh pre tú kategóriu art thinking. Ono je to v podstate určitá forma neurózy, ktorú sa naučia študenti umenia. Myslím si, že by ju všetci mali mať. Je to určité akoby estetické myslenie a nejaká akoby práca nejakej obsesívne kompulzívnej nekonečnej semiózy rozvíjania významu, ktoré ako podnikáme. A to si myslím, že to je to art thinking. No to jsme docela nahrál, Radíme, protože já jsem právě jako chtěla první co zníst, jako vlastně, co to teda je to art thinking, to umělecké myšlení, že to je asi jako podstatný. A mě tam zaujala ta, říct z toho citátu, ta myšlenka, že by to právě mělo být společné všem, jak těm tvůrcům, tak vlastně těm divákům, protože tam byly jako určitý kategorie v podstatě diváka. A myslím si, že jako, nevím, jestli je úplně potřeba to jako nějak dělit, jakože tu teorii, že ta teorie má být nějakým tím mostem, ale vlastně jakoby i vlastně umělec kolega, anebo teoretik kolega, nebo jakýkoliv jiný divák je vlastně jako opravdu ten divák a je tam prostě v tom, jakoby, když i ten divák bude mít to umělecké myšlení, tak je to vlastně to podstatné pro mě. Takže vlastně tady jako těžko říct, jako jestli každý umělec má jako mít nějakou vazbu k té teorii, nebo ne, jako z mýho úhlu pohledu, to je samozřejmě složitější otázka, protože já zrovna jsem v té kategorii, že mám to i to. Takže jako nevím, vlastně pro mě osobně to je jako integrální věc, spojený nádoby bez jednoho nejde bez druhého, druhý bez prvního, ale zároveň si myslím, že taky jsou třeba umělci, kteří jako to možná mají, ale rozhodně by to takhle nenazvali. A nebo je třeba nějaký kamnic vůbec nezajímá. No. A myslím, že to tak jako regulární přístup, prostě, že na to mají rozhodně právo. A já právě mám ale dojem, že to art thinking je jakoby něco, co přichází ještě před teorií. Jako že je to jakoby něco, co je teorie je už jakoby formalizovaná, když to ten proces art thinking by mal být jakoby daleko neurčitější. Nějaký druh zvídavosti třeba na prohladu. Okay. Výborně, já jsem rád, že už tady v prvním kole se jako ty pozice nějak jako situujou a že pokusím se to možná shrnout, aby jsme se zase nestratili, že
I když vlastně Eva začala s tím, že musíme se vlastně oprostit od nějakého jako tvůrčího génia a od toho jakoby hodně starého jazyka, jakým se o umění mluví a uvažuje, tak já jsem právě vždycky vnímal ten art thinking jako právě nějaký prostředek, jak tady to, jak bychom se tady to měli odučit, unlearning process. A že vlastně pokud mluvíme v dějinách umění právě o opouštění tady toho fetišizovaného autora nebo toho tvůrčího génia, pokud i mluvíme o vtahování diváka do uměleckého díla, pokud prostě i se zabýváme jako konceptuálním uměním, tak to právě všechno jsou nějaký jako vlny nebo nějaký jako tendence a strategie, které právě se snaží využít to art thinking a nějak vlastně dát určitý jako důraz na to nebo využít právě tady ten moment. Jo. A teď možná, když jsem si to tak jako sám pro sebe shrnul, abych se v tom vyznal, tak se můžem přesunout k tomu, co naťukl Radim, a totiž jak teda odlišit potom to art thinking od té teorie. V jakém jsou vztahu tady to jakoby fluidní schopnost nějakým způsobem číst, rozkrývat, dívat se na umění, která je společná, dejme tomu, umělci, divákovi a všem. A jak ji oddělit od toho, kdy už máme určitý jako stupeň formalizace nebo institucionalizace? Izabela? Já znamená k tomu, že vlastně existuje taky kategorie umělec teoretik, vlastně těch umělců, tak možná je to právě to, že to je ten jako skill, který nastoupí, který jako se z části člověk jako naučí skutečně v té škole jiné, většinou jiné než jako ta akademie. Někdy je to jako spojené, ale velmi často spíš pocházíme z dějin umění, to znamená z filozofické fakulty, jako dávat tyhle jako těžko pojmenovatelné věci, který prostě jsou v tom mění jako do těch slov a že to je jako skill a proto si myslím, tomu, jako proto jsou ty lidi, kteří dělají obojí, třeba Lenka. Ale rozhodně si myslím, že je to způsob myslenia, který je naučitelný, který by bylo dobré, kdyby se rozširoval. No, určitě, že ty teoretici právě umělci jsou na umělskou školu mnohem výhodní, protože už jako jistě umějí operovat, že vlastně zároveň abych vlastně možná chtěl jako zdůrazně tu jako specifickou situaci, v jakém se v českém prostředí jako nacházíme, protože tady myslím si, že ta umělecká scéna je poměrně jako malá, relativně vlastně není až tak jako profesionalizovaná, jak to známe prostě z toho celosvětového provozu umění, a proto si myslím, že tady je třeba víc prostředí, jako vhodnější prostředí, proto ty obě ty role jakoby nějak kombinovat, jo? Že zatímco člověk, řekněme, v tom globálním umění si spíš jako musí vybírat, jestli teda je vlastně tím umělcem, nebo jestli je tím teoretikem, tak myslím si, že u nás máme dost příkladů právě umělců, kteří se opravdu vážným způsobem zabývají teorií. Tomáš Vaněk už před lety měl takovou koncepci kukrfil, nebo tuším, že to bylo že jako kurátor, filozof, teoretik, umělec, jako že ty věci v rámci toho jakoby poměrně jako neinstitucionalizovaného poměrně jakoby komunitního jako provozu, který třeba v Praze speciálně jako funguje, že je jako jednodušší se do něj zapojit jakoby tímhletím hybridním stylem. Já se jenom pokouším formulovat vlastně, z jaký pozice k tady tomu problému přistupujeme a co právě může být i výhodou toho našeho prostředí. Dobře, dostaneme se ještě přeci jen k nějakému jakoby k lepší jako definici, co to teda je ta teorie, ať už teda oproti art thinking, nebo jaká je role teorie, co nám opravdu jako dává nebo přináší, jestli teda nám něco přináší.
Já myslím, že přináší. to bychom tady asi jako, to bychom to jako nedělali, kdybychom si mysleli, že to je k ničemu. Já myslím, že pokud se bavíme i o té specifické situaci, kdy, nebo té naší situaci, kdy prostě jsme měli pracovat s budoucími absolventy nebo stávajícími se absolventy, kteří jako mají vykročit do toho, že teda teď budou jako umělci nebo umělkyně, tak myslím, že právě jakoby do toho zapojit tu teorii, ať už teda ji rozumíme momentálně stále ještě kdokoliv, jakkoliv, nebo v hodně širokém spektru, že to je přesně to, co jako, nebo myslím, že to hezky ilustruje to, co podle mýho názoru jako ta teorie může dělat a to jako, jako otevírat tu jako globální nebo nějakou univerzálnější jako polohu toho umění. Prostě jako pokud se, samozřejmě jako to, co se od textu v katalogu očekává a od spoustu umělců a umělkyň očekává od jakéhokoliv textu, který někdo napíše, jedno jestli kurátor, nebo úplně jedno to není, ale řekněme, že teda nejde jenom čistě o teorii, že to jako vlastně bude spíš PR, že to jako pomůže vlastně zviditelnit tu věc a tak. A ve chvíli, kdy to není jenom PR, kdy se to i nějak jako dál rozvíjí jiným směrem, než původně si on či ona jako myslel, že to jako má být správně, že tak to jako myslel, tak pak jako většinou přichází nějaký takový jako nedorozumění, neporozumění, nazlobení, něco, nebo ignorace té teorie, interpretace, kritiky a podobně. Tak já si jako myslím, že ta úplně nejobecnější jako definice pro mě je právě vychází tady z toho, že to prostě otevírá širšímu spektru, prostě otevírá to tomu světu, prostě porovnává to s jinými díly, interpretuje z pozic toho současného myšlení o světě, nejenom v rámci světa umění. Myslím si, že jako dobrá teorie by měla naopak to otevírat co nejuniverzálněji jako tomu, o čem je svět dneska. A to se mění samozřejmě jako rychle. No. Tak to je moje definice, no, taková jako... Nějaký další pokus o definici? Já bych spíš chtěla jako dodat něco. Já si vlastně myslím, že role teoretika i vlastně historika umění, tak nejen, že, jak řekla Aneška, že to dílo jako nějak otevírá pro další lidi, ale teoretik i historik dílo vytváří, že se vlastně podílí na tom díle. Tím, že vlastně my o něm přemýšlíme, tak mu přidáváme ještě nějakou hodnotu, která v něm prostě jako nebyla. My se podílíme na tom, co to dílo je a stejně tak, když přijde někdo jako za 100 let, tak přidá další hodnotu, která zase to dílo trochu pozmění. Jako je to vlastně takový jako kompilát, na který se nabalují stále další a další věci. Takže pro mě jako to, že o něčem píšu nějaký teoretický text nebo historický text, tak je vlastně tvůrčí činnost, která se dá dělat jako strašně různými způsoby, ale samozřejmě zacházíme s fakty, držíme se toho, co jako objektivně o tom můžeme říct, ale každý jsme jiný a o jednom díle každý napíšeme úplně jiný věci. To je jenom dodatek malý. Jo, mně se vlastně líbilo to heslo, který tady je na tom plakátu tamhle, který jako přesně jako vlastně vyhrocuje tady tuhle jako nesmyslnost toho, že právě jako rozdělování té tvorby a té teorie jako přesně, že to je prostě součást tvořivého procesu. Já jsem si teď jenom četla dneska v rámci přípravy nějaký Groysův text právě o tom, jako o tom, jak ta teorie jako vlastně jako uhrančivá, řekněme, v rámci toho současného umění. A tam má jako vlastně jako shrnující nebo taky jako definici bych neřekla, ale že prostě říká, že ta teorie je, že pokud jako umění vlastně je nějaká forma produkce vědění, jako knowledge, tak jako ta teorie je jako
abychom věděli, co s tím, jako ten meaning, prostě meaning of knowledge, jako prostě ještě hledání toho, co s tím vědím, jako máme dělat, jak s ním zacházet a tak. Já s tím víceméně souhlasím, akorát, že vlastně pro mě to je jako nějaká definice, že to je jako ten teoretik, dejme tomu, že se taky mě ještě napadlo, že se vlastně nemusí vyjadřovat pouze slovy, že třeba jsou dneska umělci, kteří pracují výhradně třeba se slovem a dokáže představit teoretika, který jako třeba slova nepoužívá, vyjádří to nějak jinak. To je první jako moje poznámka. A druhá poznámka je, že právě ten teoretik, co je jako jeho specifičnost nebo nějaký člověk, jako první nějaká reflexe, že toho umělského nemusí být první, ale je to nějaká reflexe toho uměleckého díla, že to je jako nějaký sofistikovanější, poučenější divák, protože má nějaký background v těch textech, ty historii, a dokáže to třeba trošičku líp propojit, protože toho trošičku víc ví, takže jako nabídne nějaký jeden možný úhel pohledu jako dalším lidem, aby třeba vytvořil nějakou platformu pro nějakou další diskuzi nebo pro nějaký další rozvíjení i toho samotného díla. Ale pořád jako by ho vidím pořád v té roli toho diváka, že to jako jeden z možných jako úhlů pohledu, jako jedna z možných recepcí toho uměleckého díla. Že mně přijde strašně nebezpečný říkat, že teoretik toho ví víc a že no, jako tak... to umí líp uchopit. To mi přijde jako strašně nebezpečný jakoby myslet tímhle způsobem, no, protože klidně může vědět i míň a může to interpretovat. No, jako říkám, že to je jedna z možností, no, tak předpokládá se, že tam asi jako potom, já nevím, to zase z nějakého toho kontextu, tak asi jako... Tak třeba něco jiného, no. Prostě jako z jiný oblasti, nevím, se jako říct. No jasně, to je jasně. Ve chvíli, kdy já třeba pracuji s textama Hito Štérl, tak s nima pracuji jako, že jsou to prostě teoretický texty, jo. Samozřejmě vím, že to je zároveň praktikující umělec a musím to nějak jako reflektovat, ale to jako neznamená, že to jako je jiná teorie. A vůbec bych, ty věci se mi jako těžko oddělují, prostě ve chvíli, kdy je tam to možná, že furt jako art thinking, ve chvíli, kdy tam je to jako přemýšlení o umění nebo přemýšlení uměním, tak jako právě bych možná, jak to Lenka naznačovala, vůbec neoddělal mezi tím, kdo je teda autor, divák, že jako, že ten prostor, který teorie otvírá, nechci mluvit přímo třeba o teorii, ale ten prostor, který skrze teorie je nám nějak třeba dostupný, má nějaký jazyk, rozumíme mu nějak, dokážeme v něm jako vysvětlovat ty věci, tak ten je jako přístupný nám všem. To není právě jako podle mě nějaká bašta teoretiků nebo naopak jako stejně tak jako záměr umělce není nějaká jako neprostupná bašta, do které se jako těžko, horko těžko dobýváme, ale že tady je nějaký jakoby mnohem širší, demokratičtější prostor, který je nám přístupný skrze to, jaký máme teoretický třeba background nebo další kontext, nějaké kulturní znalosti a spoustu dalších věcí. Jo. Čili asi bych to nedokážu to oddělit. No. Já mám takovou jako velmi, velmi rýpavu. Na ně jsme připraveni. Já bych ještě ponukl jako úplně jiný pohled na to, co je teorie. Teorie je vlastně určitý stroj, který podobně jako stroj té produkce umění se navzájem trů a vytvárají halo okolo celé kultury, je vlastně stále akcelerují. A samozřejmě pod kapitalistickou ekonomikou a tak dále, takže nechám to len tak jako načrtnutý smer, nie som si istý, či tá produkcia teórie je zase nejakým spôsobom ako samospasiteľná, ale že možno, že by sme ju aj v rámci ekológie týchto entít, nejakej tej obrovskej asambláže mohli vnímať ako proste nejaký lubrikant, nejaké palivo, ktoré naďalej stimuluje dôležitosť toho, čo sa tu pred nás pokladá ako dôležité dielo. Čo tak skutočne... skutočnosti, čo je skutočnosť, ktorá skutočnosť. Možno, že to tak vôbec nemusí byť. Možno, že to, na čo sa pozeráme, je naprostá hovadina, ako napríklad Anička tá Imhofová. Na to sa ťažko jenom dívať, zase to je, si říkám, dívať. No, možná jenom teď mě napadlo v rámci toho, nebo v rámci toho, co říkal Radim, vlastně otázka na tebe, co teda učíš jako teorii ty umělce, teda ty studenty umění? Oni to nejsou ještě asi úplně všichni umělci, ale stávají se jimi postupně, tak vlastně
já myslím, nebo jako je určitě jeden z těch přístupů je ten jako učit je něco úplně jiného než o tom umění, že jako o tom umění se učíme skrze dějiny umění a ti teoretici, kteří jako my jsme teda studovali na půl Lenka, ale jakože já jsem třeba prostě vystudovala jako dějiny umění a potom no něco podobného, to je jedno, ale asi ty teorie, myslím, na tý, ani na té umprumce vlastně jako reálně se člověk až tak moc se k ní nedostane, nicméně učí se o tom umění a učí se i skrz to umění, ale jeden jako jistý přístup, myslím, by byl naopak ty, co tvoří to umění, učit něco úplně jakoby jinýho, přesně o tom všem ostatním, než o tom umění. No. Perfektní, to je samozřejmě úplně nahrávka na Smash, vypadá to, jako kdyby jsme se ho připravili. A není to tak. Nic jsme si nepřipravili dneska. Ale přesně jsem se chtěl dostat, nebo myslím, že to je to jádro té diskuze. Dejme tomu, že jsme si připravili tu půdu, teda už nějak máme ohledaný, co to je, aspoň v základu teorie umění, proč a jak je formalizovaná, co do ní, dejme tomu, možná patří, jak je, v jakém vztahu je k art thinking. A teď opravdu to jako vážný téma, protože jsme prostě, teď jsme teda sice ve Veletržním paláci, ale dejme tomu, že jsme imaginárně na půdě Akademie výtvarných umění a opravdu se snažíme jako nějak zjistit, co na tady té půdě Akademie výtvarných umění nebo na té půdě výtvarného vzdělávání teorie může dělat. A samozřejmě mám jako spoustu dojmů a zkušeností a abych to přece jen nějak jakoby zobecnil a zjednodušil. Poslední dobou opravdu se mi zdá, že neučím vlastně teorii umění, jakkoliv třeba ty předměty se tak jmenují, ale právě to art thinking. Vyplývá to z různých důvodů. Vyplývá to i z toho, že mě to třeba baví víc ve chvíli, kdy prostě nenutím studenty, aby četli Burioda, ale jakoby tak trochu je motivu k tomu, aby prostě jako přemýšleli. Byť je to přemýšlet o tom, co sami dělají v ateliéru. No. A vůbec nechci jako naznačovat, že by nepřemýšleli, ale někdy si to třeba ani vůbec jako neuvědomuju, že to je součástí toho díla, je právě ten jako myšlenkový proces. Nebo se ho snaží jako nějak jako potlačovat. Ale to jakoby, co jako se snažím na tom semináři zprostředkovat, je právě spíš nějaká motivace právě pokračovat ještě hlouběji v tady tom procesu myšlení v umění. A přesně jak si naznačovala, to jakoby hodně vede k tomu jako prostě konfrontovat umění jako s ostatníma, myslím, disciplínama nebo polema, prostorama. A samozřejmě asi nejvíc používám třeba film. Velmi často se jako vyhýbám nějakým, buď třeba i konkrétním příkladům z umění, ale hlavně i těm jako nějakým vážným teoretickým problémům tím, že se snažím je třeba nějak, říká se, že to je špatný slovo, ale přece jen ilustrovat, jo? Že si prostě pustíme ukázku, scénu, trailer, která právě tím neverbálním, je to ta teorie beze slov prostě, je to možná právě proto jako bližší, přístupnější těm studentům, aby viděli, že jako teorie umění jako není to, co já dělám doma v knihovničce, když si jako pročítám toho Burioda třeba, ale teorie umění je prostě jako dívat se kolem sebe a jako přemýšlet o tom, co prostě jako vidím, nebo to vnímat ten jako kontext, jehož jsem jako nezbytně nutně jako součástí. Ale přeci jen, aby to všechno nevypadalo tak růžově, tak zase musím říct, a to, co mě vůbec motivovalo uspořádat takovou diskuzi, je, že furt vnímám jako určitý dluh, furt vnímám to, že jsou jako hrozně negativní jako reakce na to, že teda je tady nějaká teorie, nebo že nějaký teoretik se snaží jako něco interpretovat. A myslím, doufám, že se dostaneme k nějakému srovnání, třeba buď se zahraničím, nebo srovnání i s umělecko-průmyslovou školou, ale ta určitá jakoby možná nepřipravenost, nebo když jsem prostě přišel na Akademii výtvarných umění, tak bylo vlastně složitý se nějak zorientovat, jaká je teda vlastně koncepce, do jakého kontextu přicházím, kde je tam v uvozovkách mezera mezi těma ostatníma seminářema a dejme tomu tím, co tam jakoby já chci vyučovat. Všechno bylo vlastně tak jakoby neostrý a jako nevyjasněný, že jsem ještě víc šel do tady těch jakoby
obecnějších problémů do těch filmových ukázek, do YouTube, do jako prezentací a tak dále. Na druhou stranu jsem za to moc rád, protože mě osobně, už opravdu mluvím dlouho, skončím, mě osobně to jako hrozně dalo v tom, že sám pro sebe si většinou jako ujasním spoustu věcí, nebo v dialogu se studentama, protože to je vždycky dialog, ta výuka nikdy jako není jenom jednostranný předávání informací, tomu se vždycky snažím vyhnout, že v rámci toho dialogu ty věci se jako dějou v té teorii. To, vůbec to není tak, že já někoho něco učím. To absolutně jako chci opustit tady ten jako koncept nějaký jako školní. Vždycky je to tak, že na tom semináři v ideálním případě se prostě něco odehrává. Jo? Že ta teorie není o něčem, ale že v té teorii se jako něco tře, něco je v nějakém napětí, něco se děje. Jak to můžu dodat, to, co jsem si tady četla v tom báječném textu od Borisa Groise, jenomže on tam snaží popisovat, že jako teorie vlastně to, co se z ní stalo, jako to gro té teorie současného umění, je to, co jako miluje pohyb a změnu a vlastně nějakou jako akci. Jako nějak to tam jako vyargumentovat, tady nebudu opakovat, ale jenom, že vlastně vyvozuje z toho, že vlastně současná teorie vlastně jde proti jako kontemplaci a proti tomu jako v klidu nebo být jako tím klidem a nějak jako stabilně vlastně jako fungovat, což myslím, že možná i tady tenhle ten jako rozpor možná může být jedním z toho nepochopení jako právě toho, co se děje, když jako to dílo se pak interpretuje nebo je interpretováno nějakým teoretikem, že jako na té akademii specificky, myslím si, u těch jako třeba diplomek, čehož teda jsem jako byla asi nejvíc součástí, kde prostě je to jako většinou, pro většinu lidí, pro mě to tak bylo taky, je to prostě to největší, co jsem kdy vytvořila, jako teda text, ale jako dílo velmi často, ostatně to vidíme, myslím, skromný teoretická interpretace i na té velikosti těch věcí, jako reálné, že to prostě má tendenci být jako velké a pořádné. A vlastně pak se setká s něčím, kde vlastně my jsme naopak zase možná zvyklejší chytat se nějakých takových jako pohyblivějších, proměnlivějších elementů z toho a možná i z toho může jako proměnit nějaký jako to nepochopení nebo nějaký jako rozlad. Já nevím, co tak nemáte k tomu něco ještě nějaký vlastní zkušenost třeba. Jak sami studenti právě vnímají výuku teorie na akademii? Nebo jestli Tomáš Hříbek se nechce podělit se svýma zkušenostmi, možná jiný jako chápání role teorie právě v výtvarném vzdělávání. Tak dneska už si asi vy jste to taky neudělali, jste nerozlišili, jako co je teorie, co je filozofie, co je estetika, co je kritika, že jo, a třeba u nás ty výrazy znamenají něco jiného než zahraničí, já nevím, takhle Scrim nebo Rosalind Krausová, někdy vidím, že se jim říká, že jsou kritici, někdy, když píšou o něčem, co je dostatečně dávno, třeba na začátku 20. století, tak jsou historici umění a někdy se píše, že jsou teoretici umění. Že? A vy jste teda jako taky nerozhodli, mně připadá, jako, že se pořád ještě jako dají teda z hlediska předmětu třeba a metod rozlišit teda tyhle obory, já s tím nejsem spokojený, jak možná to sdílím tvoje, teda tvůj dojem, jako já nejsem spokojený s tím, jak tradičně jsou rozdělený ty předměty na akademii výtvarných umění, protože já nevím, někomu třeba připadá, že estetika je, jako ten výraz je synonymem výrazu filozofie umění, že jo? Já mám tu estetiku a Petr Rezek filozofie umění, jo? Ale někdy mi připadá, že je to úplně to samé a že by stačila jedna z těch věcí, teda, jo? Že to je nějaký jako relikt minulosti. A no a co se týče estetiky, tak mi připadá, že úplně stačí ta učebnice, teda ta čítanka, ta hrádka a kolektiv, kterou se prokoušeme, když
studenti na akademii vlastně čtou, tak v zimním semestru, a tak jsem si řekl, že budu dělat teorii v letním semestru, tak jsem nějakou psychoanalýzu a současné umění. Tak jsem myslel, jako nebudem dávat Buriode, ale budem, jakou s tím máš zkušenost, ale Freud píše stokrát jasněji než jakýkoliv současný Francouz, že jo, tak a navíc byl přeložený do češtiny, tak nevím, tak aspoň něco z toho možná četli, ale jo, ale jako já nevím, jak jste jí mluvil o tom, že teorie se děje jako v té učební a tak dále, tak to nevím, ale já jsem čím dál víc přešel na obrázky, jakože učím pomocí obrázku teda, když teda nechtějí číst, tak třeba tady v tomhle tom segmentu psychoanalýza současnění, protože je to jazyk, který pomalu každý používá, tak hodně jako obrázku, řekněme, umění od 60. let do současnosti, který má se dají ilustrovat nějaké jako umění. No a ještě já nevím, jestli o tom mluvil s Tomášem Pospíšem, co tě bude možná zajímat, že aby tak jako se seminář pro ty, co jsou jako ti doktorem ti teorii, tady tam máš nějakého, tak Tomáš Pospíšil má u mě zimním semestru nějak, já nevím asi, jaký jsou vlastně důry myšlení v současném umění. A nevím přesně ještě, jaký to jako bude mít mě obsah, já v letním semestru učit teorie současné umění, tak jsem si řekl, že použiju jako mustr takovou, to jestli znáte tu knížku od Juliane A. Buntisch, teorie současné umění, teorie der Gegenwartskunst, jako ne kvůli obsahu, ale kvůli tomu, jak to má rozházený, jo. A že by tam byla teda i nějaká filozofie, Adorno, Gadamer, Arthur Danto a tak dále, ale že by do toho byli zamíchaný jako i takoví ti konzistorici nebo kritici, kteří víc teoretizují jako DJ Clark a třeba Michael Fried a podobný teda. No, takže to je moje zkušenost a plány. Můžu se zeptat jenom teda, jaký pro vás má tohle to teda jako smysl učit o těchhle z těch, krom toho, že to je teda v rozvrhu takhle daný, tak, jako... Zajímá mě to... Já nevím, jestli to pochopitelná ta otázka, jo, ale jaký smysl má právě učit ty umělce o tom, co se o jiných umělcích říká? To není, co se říká o jiných umělcích, to je, co se říká o umění, že jo, že třeba estetika, když jako jedna, to třeba by mělo zajímat tady vás, protože vy říkáte teorie umění a to předpokládá, že máte nějakou jasnější představu o tom, co to je umění, jo, a tomu se věnovalo jako na položil autorů v posledních 50 letech, řekněme, nebo od 50. let, jako definice umění, že jo. Definice teda toho výrazu umění, tak to je důležitý vědět. Ta otázka byla spíš, jakoby, do jaký míry je užitečný prostě číst si George Dickeyho a jeho definici umění a do jaký míry je užitečný jako ptát se těch studentů, jako co to teda to umění pro ně je, že jsou jako nějaký dva určitý jako modely toho, jak právě skrze teorii jako vyučovat na výtvarné škole. Tak já myslím, že je důležitý přečíst si ty texty, protože dneska bychom je nečetli, kdyby nebyli inteligentní, že každý z těch autorů je prostě mnohokrát chytřejší než každý, kdo je v té učebně, jako ať ten vyučující nebo ty studenti. A protože tady byli před náma nějaký lidi, kteří prostě byli chytřejší než my a přišli třeba s nějakýma distinkcemi, s nějakýma rozlišeníma a tak dále, tak který třeba nějaký každodenní provozuje a nejsem schopný sám na ně přijít, tak je pro mě užitečný, mluvím třeba z pozice toho studenta, si je přečíst a pak jako samozřejmě o tom diskutovat, že jo, a nic není mimo kritiku, já pak můžu jako zjistit, že třeba ta distinkce, jako že nelze ji takhle udělat, nebo že ještě jsou tam nějaká další rozlišení, nebo naopak, že on rozlišuje věci, které jsou ve skutečnosti jedna věc, tak dále. A to je užitečné. Já nemám nějaké jako iluze o tom, jako že to může být třeba stejný jako semináře na filozofické fakultě, ale jako rozhodně si nemyslím, že ty umělci nebo studenti umění jsou nějak privilegovaní v tom, že by nějak jako lépe mysleli o umění
teoreticky než kdokoliv jiný, než třeba studenti na filozofické fakultě. Jako taková je moje zkušenost, že prostě často lidi jako ventilujou stejně bezcenný jako každodenní intuice, jako spotřebitelé. Takže jestli to, já nevím, jestli jsem odpověděl. Jo, ne, tak jako to je prostě ta... Proč jsem se ptala, je přesně to, protože to zajímá mě přesně, jako k čemu teda ta teorie jako vlastně je, jo, jestli to v filozofkách vůbec někoho zajímá, jestli to vůbec někdo jako čte, jestli je to prostě vůbec k něčemu, nebo jestli to jenom reprodukuje svůj vlastní jako svět, což je jako jedna z častých kritik toho většiny toho, co se jako napíše, protože se toho samozřejmě píše víc, než se toho přečte a tak. Tak jenom mě to zajímalo vlastně i... To je na téma toho katalogu ještě to budu ty doktorandi, jo, na to jsem teda zvědavý, jaká s nima teda bude spolupráce, ty měli číst víc, než umělci očekávané. A to je zase to je jiný druh lidí, z těch pak budou ti kritici, kurátoři a tak dále, tak ty by asi měli vědět, jak chytřejší lidi, než co jsou oni, jako třeba DJ Clark, nebo já nevím, Douglas Graham a tak dále, myslí o umění. Tak ty by to měli... To je ale ta druhá stránka, nebo tak, jak mě to přijde, jo, že pokud se bavíme o tom, co učit a jak učit jako na akademii, umění, ale tak to si ostatně byla tvoje otázka. Mm-hmm. Už jsou tady nějaký neklidní reakce. Tak samozřejmě někdy může být na nějaké prostředí, že jo, to je situace, ale mě spíš, já jsem si říkala, že já jsem zažila protože já vůbec nechápu, když se bere myšlenka, že jako umělci nečtou a studenti nečtou. Prostě já mám teda zkušenost jako z Umprumky z ateliéru Černického, kde se mě prostě furt lidi ptají, co si mám k tomu pro Boha přečíst, mě něco zajímá. A já prostě nemám literaturu, oni by četli, ale oni nemají ty lidi, kteří jim jako řeknou, co tady mají číst, oni se v tom množství nevyznají. A jako jsou stejně chytrý jako ostatní lidi, možná někdy chytřejší. Prostě je to jenom jiný způsob výuky, jiný způsob jako přemýšlení, ale to ještě neznamená, že je jako horší. Taky neznamená to, že prostě mám ve třídě nějaký studenti. Já teda neučím, ale to si jako myslím, že ve třídě jsou lidi stejně jako učitel a my se nemůžeme porovnávat s DJ Clarkem, protože on prostě přemýšlel úplně jinak, kdybychom byli v jeho třídě, tak rozhodně si neřekneme, že to je genius a že prostě je nadčlověk víc než my. A tohle to jako inteligenční porovnávání, ale vyznělo to úplně jinak. Vyznělo to tak, že prostě my všichni jsme hloupější než on a my prostě nikdy nepochopíme tyhle ty teoretické texty. Ne, my je můžeme nějak pochopit, můžeme s nimi zacházet a můžeme o nich dokonce přemýšlet. Jenom jde o to, abychom jako měli tu možnost a měli je tady a četli je. Samozřejmě vybavenost jako třeba jazyková je o něco jako jinde, ale tu, k tomu už je zase specializovaná funkce teoretika, který by měl ty texty překládat a podobně. To, že to tady nefunguje, tak to je úplně jiná věc. Ale rozhodně to jako prostě s tím nesouhlasím, že studenti nečtou a že bychom teda měli nacházet jiné vstřícnější jako metody, protože to akorát vybízí k tomu, abychom vlastně zjednodušovali a hledali si zkratky, hledali jednodušší cesty a neměli tak vysoké nároky, jaké by měly být. Ty nároky by měly být všude stejné a stejně vysoké. A to potom vytváří tu soutěž mezi studenty a to, abychom se někam posouvali. Tak to se omlouvám, ale já jsem to teda takhle pochopila. Já jsem to myslel tak, že Freud třeba vám může připadat, že má spoustu předsudků, jo, třeba proti ženám,
ale můžeme říct, že to je třeba jako někud jako povrchní četba a když si dáme tu práci, že budeme číst takový text, tak zjistíme, že třeba jsou komplexní ty jeho názory, že třeba to, že bral vážně neurózu u žen právě tě předběhl svou dobu, že vůbec jako, to bral vážně, jako, že proč jako většina jeho pacientek stavil, že to je jako příklad toho, jo, že nebo můžu jako říct, tak budeme číst Weiningera třeba pohlaví a charakter a to vám bude připadat, že jedna kapitola, že jsou jenom samý urážky žen a jakoby to nestačilo, následuje kapitola, která je antisemická, rasistická, jo. Ale zase jako to je jeden způsob, jak to číst a kdyby to bylo jenom to, tak to nebudeme už číst. Ale teď proto je tam ten učitel, aby to jako uvedl na tu pravou míru. No já to pro vás právě uvádím na pravou míru, jo, proč má třeba cenu číst jako lidi, kteří nás pobuřují a připadají nám jako, že jsou irrelevantní, ale je tam toho víc, než se zdá na první pohled a proto to čteme, jako, protože jako nějaký text, který třeba už se nečte 100 let, tak asi byl jednorozměrný, povrchní a my čteme jako věci, které mají více rozměrů a většina z nás prostě nepřispěje jako do té míry, aby to, co třeba napíšeme dneska, se četlo za 100 let. Jo. To není urážka žádných studentů, to je prostě jenom nějaká, řekněme, intelektuální skromnost, aby jsme se skromností přistoupili k tomu textu. Jo, někdo, třeba nějaký student filozofie, který má velký eposil, jsme Descartes, řekne, tady píše o tom, že jako nic neexistuje, kromě jeho vědomí, nebo jako, že to přes Boha dokáže, to je blbost, jako to hodím do koše. Intelektuální skromnost žádá jako dát si víc práce, abych jako přišel na to, proč třeba ten autor před tu tisíciletím pomalu říká ty věci, tak zjistím, že to není povrchní, že to může objevit víc, jak vám si takhle. No ale samozřejmě jako to vyžaduje ty texty číst a vy jste řekl, že učíte obrázka. No, tak protože to teďka nechápu. Protože to je moje zkušenost, tak říkám, že neučíte, ale moje zkušenost za 5 let je, že jako jsem měl jako určitý očekávání, jako že budou studenti jako číst texty a zjistil jsem, že nečtou, skoro nikdo jako nechce číst a pochopil jsem to tak, že úloha školy jako je Akademie výtvarných umění je, aby vychovala umělce, aby v ní byli umělci a že nemůžu mít tudíž stejný nárok, jak bych, jako bych měl na filozofické fakultě, kde jako můžu trvat na tom, že texty budou číst, tak já tady jako doufám a podněcuju různým způsobem, aby ty věci četli, nicméně se tak neděje. Já myslím, ještě než se přesuneme dál, tak tam teda... Ještě se hlásí Linda a Izabela a pak myslím, že bychom se v té diskuzi mohli posunout. Měli poučit to, že umělci teda něco vytváří novýho, tak proč nevytvořit novou teorii, to je na bolesti.
jsou teorie, můžeme a nemusíme pracovat, ale měli bychom jich znát. To je prosím. Mě tady v souvislosti s tím, co zde bylo řečeno, napadá jeden životní můj příběh. Můj dědeček zemřel zhruba před 50 lety. Byl to velice moudrý pán. Mně je 70 let, vám je určitě všem mnohem méně. Můj dědeček, to jsem si zapamatoval jako jednu z mála vynikajících věcí, vždycky říkal. Nevěř vše, co v knihách psám. K přírodě radši na tom slovu. V knihách mluví jenom lidé, v přírodě však mluví Bůh. A já, jak to poslouchám, tak si říkám, že v podstatě ta diskuze by měla být parafrázovaná tak, že nevěř vše, co v knihách psán, k umění radši na konc sluch. V knihách mluví jenom lidé, v umění však mluví Bůh. Když si dosadíme za toho Boha v podstatě talent nebo něco podobného, no tak z toho vyjde jednoznačně, že prostě ta výuka by měla vyznívat v tom smyslu, aby se ty lidi stávali citlivější na umění. A to je asi problém, který je velice složitý a těžko počítat. Já myslím, že tohle je asi velký problém, velká diskuze jako o tom, jestli slovo talent jako zakázat nebo nezakázat. A asi bych ji tady jako nechtěla otvírat. Myslím, že je jako hodně komplikovaná a jako váže se na prostě právě na diskuzi, která neprobíhá samozřejmě jenom tady, ale o tom, jak jako umělecký, o vysokém uměleckém školství prostě jak jako má fungovat nebo nemá. Myslím, chtěla ještě, ale myslím si, že jako samozřejmě jako my tady mluvíme o nějaký jako teorii, jako kdyby to bylo skutečně jako zase všechno jakože ať kdokoliv cokoliv řekne, tak jako já rozumím tomu argumentu toho, že jsou prostě nějaký jako důležitý texty a že prostě potřeba, aby jsme je všichni znali a že prostě to patří k nějakému společnému základu, jak se tomu říkalo na základní škole, že jo. A že vlastně jako některý prostě jsou ty důležitý a některý jako ne tolik a stejně tak úplně rozumím a úplně souhlasím s tím, že prostě u nás ty teorie původní jako je opravdu hrozně maličko, no. A vlastně jenom ještě mě k tomu napadlo, že jsem tak jako to úplně přeskočila, tak se pak můžete vrátit, jenom vlastně to srovnání s tou Umprumkou je jako ve srovnání právě to, co je jako situace AVU a situace Umprumky, je teda, že jako na té Umprumce jsou studenti, kteří jsou vyučováni teorie a mají společné předměty s umělci, většinou ty historické předměty, jako přehled první poloviny 20. století a podobně. A jsou jakoby mezi nimi a vlastně nějak se jako, já bych to asi po těch vlastně 4 letech, co jsem tam jako na té Umprumce, tak bych to asi řekla, takže je vlastně fajn, že právě všichni umělci a tvůrčí jako lidi tam jako vidí, že ty teoretici jako nejsou úplně právě jako bozy a nejsou jako nad lidi, ale že jsou to prostě taky jako normální studenti, ale v rámci toho jako pointa toho, co chci říct, je, že vlastně to, co jsme říkali na začátku, je vlastně důležitý, že to oddělování praxe a teorie je vlastně hrozně jako nesmyslný. A že i stejně prostě poté, já nevím, jak je to tam od roku 1998, myslím, tam začal ten, ne, ale to ještě neměli vlastní studenty, 2007 měli vlastní studenty první. Takže 10 let akorát je tam ta teorie, řekněme, na té Umprumce jako s magisterskýma studentama a stále ještě se člověk jako chodí po té chodbě a cítí se, že má prostě téčko na čele a že prostě je něco jako jinýho, je prostě jako, nebo já jsem to tak jako vždycky cítila, že vlastně přesně, že jo, určitě jsou tam lidi, kteří se mě chodí ptát nebo něco, ale vždycky jako se to považuje, prostě tamto oddělení té praxe a té teorie vlastně funguje tady v tom, že jako vždycky jsem se cítila vlastně jako no, jako nějak vydělená, nebo já je, jako nehierarchizovala bych to vůbec, ale vlastně myslím, že to, že to všichni cítí, že teda jako ta teorie není ta praxe a ta praxe je přesně to důležitý a to se tam jako, od toho je ta škola tou školou
A to samozřejmě znamená i design a architekturu a spoustu dalších věcí. Jenomže tyhle ty problémy v tom jako vidím určitě, ale myslím, že jsou zase strukturálnější spíš. Než možná ty umělci zase cítí, že mají na tom čele to U, tak se taky jako, že to je vzájemný možná. Jako, že... Vzájemný strach. Nás je málo, možná, jako... možná jenom proto, že samozřejmě chtěl přistoupit k tady té nejdůležitější otázce, měl jsem ji tady jako pečlivě napsanou, připravenou. A děkuju teda, že jsem to nemusel ani říkat sám. Pro mě to prostě byl jako důležitý krok a myslím, že jako je důležitý si uvědomit, že to byl, jak to vnímám já, vlastně první krok v tomhle jako smyslu, jo, do tady toho zatím jako neúplně zmapovaného teritoria spolupráce absolventa akademie s nějakou jako formou teorie. A já jsem za to rád. Možná, že to je třeba to nejdůležitější, co se nám jako povedlo opravdu jako realizovat, to, že prostě fakt tady ta jako interakce mezi tou takzvanou praxí a takzvanou jako teorií nějak probíhala. Já třeba jsem stihl napsat jenom 3 texty a ta moje zkušenost byla jako velmi kladná. Myslím, že jsme jako právě v nějakém společném jako dialogu ty věci jako nacházeli, že to fakt nebylo tak, že já bych něco popisoval, ale že zase v tom textu se jako něco odehrálo, něco, co třeba, co většinou ten student jako nečekal. Možná proto byl tahle ta zkušenost s teorií v něčem jakoby kontroverzní nebo jako příliš nová, nebo nevím, jak bych to jako nazval, ale pro mě to byla jakoby neuvěřitelně jako důležitá věc a když říkám, že to je jako první krok, tak vlastně jako samozřejmě Bůh ví, co bude za rok, Bůh ví, jaká bude koncepce. Teď momentálně probíhá opravdu diskuze o tom, třeba změnit celý ten model v návaznosti na to třeba i katalog. To jako do toho nechci nějak vlastně zasahovat zatím, co se týče mě, tak já si myslím, že to opravdu je první krok jakoby do tím směrem, který se dál může jako kultivovat. No. Možná zajímalo tak nějaký, jestli tady je někdo z diplomantů, já nevím, já se přiznám, že vás nepoznám obličeje. Zrovna u nás ta spolupráce byla poměrně jako neproblémová, ale zároveň ten dotek nebo ten dialog mě teda s Vojtou Metcem, který bohužel není, byl velmi lehký a nevím, jak to bylo vlastně příjemný pro něj a vlastně kolik to dalo nám případně, nebo jako obou straně, jestli to, jsem velmi rád, že to proběhlo, že se udál ještě pokus o to, ale v ideálnějším případě jsem byl jako radši za nějakou další třeba dialog, že my jsme opravdu se setkali, jako pak, když budu mluvit o té realitě, tak setkali jsme se dvakrát a bylo to vlastně hodně jako letní, s tím textem jsem byl velmi jako spokojený, protože právě přišel s nějakýma novýma interpretacema, to jsem byl omezený nějaký podvá, ale bylo to trošku, myslím, i proč vlastně ta
ta diskuze předtím se trošku jako odvinula jiným směrem, je myslím i ten důvod, že vlastně ty texty, které tam jako jsou, prostě právě musí splňovat žánr katalogového textu. To znamená, musí se jako opravdu vztahovat k tomu, jako k tomu jednomu konkrétnímu dílu, který tam prostě nám bylo předložený jako diplomní práce, bez ohledu na to, jestli si myslíme, že tohle je to nejsoučasnější, to, co teď jako, nebo nejzajímavější, co teď jako se jako v té produkci vědění jako děje. Tak a zároveň jako žánr katalogu je prostě určitý typ, který přesně vlastně daleko víc, přiznejme si, má sloužit k tomu jako PR nebo takovýmu jako trošku víc jako informování o tom kontextu a dál, než stejně tak i proto vlastně je to jako omezený tím strašně striktním jako krátkým rozsahem, do kterého se jako vejdou myšlenky. Neříkám, že ne, určitě se jich tam vešlo jako spoustu, ale vlastně jako člověk to nevejde se tam toho zase tak hrozně moc, no, takže. Rozumím tomu, že nebo ten samý efekt je pozitivní v tom, který pak jako se sám vejde dohromady, že on za to jako ten jednotlivý krátký krátkým textu, tak v tom to pak jako docela funguje. V tom, že by to mělo suplovat nějakou jako teoretický background, který by člověk čekal od té instituce, který tam dokonce je nějak zakořeněný, no, ty aplikace, které teda není, ale vím, že snad v těch volných, jakože tam by měla být nějaká spolupráce teoretika a absolvent a průběhu té práce. My to tam nemáme, takže to nepodobně. Rozumím tomu. Já jsem to myslím přesně takhle jako řekněme zamýšlel nebo vnímal, že obvykle ta výstava diplomantů je prostě chápaná jako prezentace. Prostě tady to jsou ty diplomky, tak je přeneseme do Veletržního paláce a můžeme se jako na to jít pokochat. Ale já jsem vlastně to chtěl, aby ještě ta výstava byla jako spíš součástí, než jako výstupem toho vzdělávacího procesu, který jako na akademii funguje. I třeba proto zase přiznám kriticky, že jsem se fakt setkal jako s určitou jakoby ne úplně jako chutí jako jít do nějaký práce s prostorem, dojít do nějaký práce s teorií. Tady ty problémy byly pro mě jako hodně paralelní, když jsem jako půl roku se potkával s váma, s diplomantama, a tím spíš jsem chtěl, aby jakoby tady zase v Veletržním paláci se ještě jako něco odehrálo, jo? Že tady to jako, že to není jako hotový, jo? Ale že tady na místě vlastně zjišťujeme, co jako s tím lze, kde je to ideální místo, a myslím si, že oproti třeba té instalaci na akademii, kde probíhaly obhajoby, tak některé ty věci opravdu jako dostaly mnohem jako lepší světlo, mnohem jako zajímavější jako perspektivu. Já bych tady to využil trošku jako oslý můstek, protože v mým jako myšlení se ta problém teorie a problém prostoru jako hodně prostupují. A možná bych ještě dal slovo Ivetě Čermákové, do jaký míry zase pro ní byla ta spolupráce, tak trochu paralelně, jako teoretici spolupracovali s diplomantama, do jaký míry pro tebe tady ta věc byla zajímavá a možná třeba nějak souvisela s teorií? No, tak pro mě to hlavně vlastně souviselo i, jako, já jsem vlastně studovala, končila i na kádě přírody, takže i jsem vystudovala akádu. A pro mě to bylo zajímavé, že jako vlastně i v těch svých volných věcech hodně řeším výstavní prostory, nebo jako vlastně jak vystavovat umění, nebo jak pracovat s galerií. A přišlo mi zajímavé vlastně tady, když mě Vašek oslovil, tak i když jsme se o tom bavili, vlastně o té jeho teoretické k tomu backgroundu, tak mi přišlo zajímavé, že jsme vlastně postupně docházeli k tomu, nestavit vlastně tady nějaký panely nebo takové věci, ale spíš opravdu pracovat s tou architekturou. Takže to nejen, že to teda bylo propojené s tím mým, vlastně s tím, že se mi tam líbí i to, já si i myslím, že vlastně by mělo docházet celkově jako k takovému tomu propojování třeba jako diváka, umělce, kurátora, nebo prostě prolínání těch rolí. Tak mi přišlo zajímavé, že jsem vlastně jako v té architektuře pracovala s Vaškem jako s tou teorií. A z toho to vlastně i dost jako vyšlo, tady ta celková jako ta architektura té výstavy, si myslím. No, možná, že tam chybělo trochu
možná se mělo více ještě komunikovat s těma umělcima, ne? Mm-hmm. Možná to tam jako bylo ten slabší článek, nevím. Já sám musím jako přiznat, že ta spolupráce byla jako nesmírně hektická, nesmírně vlastně extenzivní a tudíž taky jsem rozhodně neměl jako dost příležitostí, nebo nepotkával jsem se s diplomatama až tolikrát, kolik bych chtěl, ale asi jak jsem už naznačoval, tak pro mě ten jakoby kontakt s prostorem a kontakt s tou teorií opravdu se naprosto jako propojoval. A když už teda přeci jen řeknu aspoň 2-3 věty o té koncepci, tak pokud ta koncepce je teda nová vlna, nebo pokud jsem byl prostě konfrontovaný s dílama, který se mi připadaly, že nějak se jakoby složitým, velmi komplikovaným způsobem vztahují k nějaký barokní citlivosti, tak právě bylo pro mě důležitý spíš než jako o tom psát nebo jako o tom mluvit, tak spíš jakoby tady ten aspekt ukázat právě v té práci s prostorem, právě v té práci s textilem a zase možná šlo o tu teorii beze slov, kdybych se vrátil k tady tomu krásnému spojení. Já jsem si myslím, že to jako takhle vlastně hrozně dobře fungovalo, že jsme se o tom hodně bavili jako i na té teoretické vlastně rovině a z toho jsme i oba dva jako vlastně navrhovali ten prostor, že se tam úplně nějak jako prolnuli ty role, jako kdo je architekt, kdo je kurátor, že to mi na tom přišlo hodně jako sympatické. Ale ještě bychom se možná měli vrátit k těm zkušenostem s katalogem, aby jsme dostali otázce. Jaký další jako aspekty té práce byly i třeba jako kritický? No já myslím, že hrozně jako velká výzva psát o něčem, o čem si člověk nemyslí, že je dobrý. A to řeknu tak jako nediplomaticky úplně. Penahlas. Že to je vlastně jako disciplína poměrně jako náročná a nemám jako konkrétní věci, ale prostě jako to nastane a člověk jako nemůže jako říct svůj názor. Prostě má to být nějaký teoretický jako nějaká anotace, poměrně jako vlastně deskriptivní, která jako jde tomu dílu vstříc a nějak ho se snaží pochopit. A to je poměrně jako náročná věc, protože normálně si člověk jako vybírá ty věci, o kterých chce psát, o kterých chce vystavovat, dává si je dohromady, ale tady vlastně nemůže. To je prostě nutnost ukázat celou tu škálu. A my nejsme ty, kteří jako mají patent na to nějak vůbec jako rozstřídit, ale tady se potom jako setkáváme s tím problémem, jestli opravdu je možný použít jako celý ten metodologický aparát na něco, s tím prostě člověk jako nesouhlasí, že jo. To je potom jako velká otázka, jestli to, co jako výsledně se jako prezentuje, je opravdu to správný. Ale no, takhle je to jako nastavený a samozřejmě teda zase člověk jako z pozice teorie chce tomu dílu víc vstříc jako nějakým způsobem, takže se jako sice krátce, ale setká, protože na delší dobu to samozřejmě jako máte poměrně jako počet znaků, počet jako svých možností a další setkání je vlastně kontraproduktivní, protože vám z toho udělá hlavu jako letající balón a do těch znaků to prostě nenacpete. Takže vlastně to je někdy i jako boj v tomhletom a vzhledem k tomu, že jako ty lidi nelze jako sledovat po dobu studia, což my třeba jako právě na Umfrunce jako máme možnost, jo? Protože tam jako vidíme ten vývoj toho člověka a úplně ho chápeme potom jako jinak. Ale tady je jako jeden produkt a ještě jako mnohdy ani se s těma věcma nemůžeme setkat jako na výstavách, protože často jako někdy jako nevystavujou, takže a to jako dál problematizuje celou tu věc, která je taková jako uzavřená, do sebe jako zacyklená a špatně se jako ta skořápka rozbíjí. Já jsem samozřejmě vnímal jako tady to napětí, ale já vlastně si jako to volím nesouhlasit. Podle mě právě teorie je právě ta snaha jako ty skulinky hledat, tu skořápku jako rozlousknout a právě snaha, která se opravdu může jako oprostit od toho, řekněme, hodnotícího nebo jako ve vážném slova smyslu kritického jako stanoviska. A já jsem jako vlastně rád za opravdu tu konkrétní podobu těch textů, jak jsou tady v katalogu. Myslím si, že tam se opravdu vždycky jako našlo
podařilo najít tady tu jako skulinku nebo nějakou přístupovou cestu? Že se to jako podařilo, že vlastně jako, proto jsem říkala, že to je prostě jako výzva pro nás, aby jsme vlastně jako vyšli vstříc těm věcem. Ale na druhou stranu, myslím, že jsme se setkali i s tím odporem, jako na té druhé straně, že to prostě nechtěli přijmout, jako tu naši cestu k té věci, protože prostě byla jiná, než si mnohdy jako představovali. Ale to prostě jako je úplně minimální jako zkušenost. To samozřejmě jako převládly ty pozitivní, kdy se to setkalo, ale no. Já myslím, že v tomhle bych se jako aspoň za sebe rozhodně nebála říct, že my se to taky učíme, tyhle roli, a že vlastně jsme v nějakém smyslu jako podobný, že možná i proto myslím si osobně, protože teda jsem jako editovala celý ten katalog, že to prostě drží pohromadě, jo, vlastně relativně dost překvapivě, ač nás na tom pracovalo 8 různých lidí s 46 dalšími lidmi, tak je to vlastně jako, myslím, že to relativně drží pohromadě díky tady tý vlastně podobné situaci. A možná jenom bych přidala vlastní zkušenost z toho, když jsem přišla na Umprumku, protože jsem nejdřív studovala právě dějiny umění na filozofické fakultě, kde jsem se vlastně setkávala s hotovými díly zařazenými do kanonu, který se dá různě rozbíjet, posouvat, rozšiřovat, zužovat, nevím. A vlastně ale člověk se setkává s hotovými díly, s většina umělců a umělkyní už je jako bezpečně mrtvých, ano. A pak jako jsem přišla vlastně na tu Umprumku, kde jako je jich teda jako plná škola vlastně lidí, kteří jako nějak na to aspirují, a vlastně především ty věci, se kterými se tam člověk setkává, ať už na klauzurách, ale i na těch diplomkách většinou, nejsou hotový, nejsou to jako věci, které by měly za sebou, ta věc sama prostě to není hotová, není ukončená, někdy jo, ale je to spíš jako výjimka. A vlastně člověk se k tomu učí přistupovat úplně jinak a vlastně jako znovu musí daleko víc zapojit jako dialog nějakým způsobem, a možná právě proto, myslím, i se tam jako vyskytlo víc, nebo že některé ty texty jsou takové jako udičky skutečně jako ty teorie nebo nějaký takový vstupy jako různých autorit. Sama jsem tam prostě odkazovala na nějaké jako teoretické koncepty, které asi by mi studenti, nebo buď to mi je vůbec jako řekli, že jako tohle rozhodně se jich netýká, že to rozhodně jako nepřijímají, a nebo naopak vlastně říkali, aha jo, a to je vlastně docela zajímavý, tak to se k tomu jako dá přidat. A tak, ale že vlastně to byly takový trošku fakt údičky právě, protože to je vlastně nějak jako nehotový a ještě specificky, jak vlastně Blanka zmiňovala, toho, jak to vlastně vznikalo strašně jako rychle, respektive jako bylo nutno ten text, u kterého se tvářím, že vlastně skoro to dílo jako je hotový, že ho teda jako nějakým způsobem jako uchopuju textově, ale píšu o něm ve chvíli, kdy vlastně jako pak se ještě jako třeba dost změnilo. Některé ty věci, které jsem viděla v průběhu, tak pak na konci vypadají jako hodně jinak. Takže vlastně ještě navíc člověk jako zjistí, aha, ale vlastně jako musí to být takový fluidní vlastně celý, no, hodně pohyblý. Tak to byla třeba pro mě jako zajímavá zkušenost tady v tom živým jako totálně prostě tvoření toho společně. Taky jako fakt, i ten text často je takovej živej a musí být připravený trochu na to, že se to pak třeba jako ještě dost změní a že nakonec se rozhodne někdo vlastně nevystavit ještě tady půlku toho, protože to už jako je moc, nebo naopak k tomu se ještě jako přidá něco, co původně ještě nebylo vůbec hotový, ale vlastně se to k tomu hodí a tak. Tak to byly moje jako zkušenosti s tím. A ty negativní byly taky, no, tak samozřejmě. No. Mě by zajímalo, teda, protože každý diplomát má vždycky předělenýho nebo vybere si oponenta do budoucna, jestli by vlastně, protože nějak moc lidí je tam a většina ta oponentura teda umístuje za nic. Jako můžu to tak říct, je to vlastně takový docela dokument, který nepadá na úrovnou půdu. Třeba do budoucna nebylo by zajímavý, kdyby se ta oponentura právě dělala v této teoretické rovině, že by ty teoretici se cítili tak znásilněni tím, že si musí jako dělat ty věci, které mu nejsou, říkala Eva Pokuti, a vlastně mohl by se tam vyjádřit jako ve větší šíři to, a pak by to mohlo posloužit, mohlo by to být možná i zajímavější pro celý ten proces.
Na jednu stranu jsem strašně rád za tady ten dotaz, jo, protože to je přesně to, co v ideálním případě může tady ten katalog vyvolat. Jo. Právě diskuzi o tom, do jaký míry teoreticky, nebo taky ten teoretizující způsob jakoby uvažování o těch věcech zahrnout do výuky, do hodnocení těch děl, mimo jenom diplomantskou výstavu a tak dále. To je přesně to, co si myslím, že může tady ten katalog jakoby odstartovat. Ale jako na druhou stranu to jsou fakt jako dvě věci, jo, že prostě tady to je katalogový text, kde si fakt jako nemůžeme dovolit být jako kritický nebo ošklivý na diplomanty, ale jako ve chvíli, kdy je člověk oponent, tak to je jeho jako povolání, jako být jako kritický, ošklivý. No, ale říkám, že současně době se tak nestává. Hodně často oponentury jsou takový, že spíš popisují jako to, co tam je, a pro prospěch, protože všichni jsou si vědomí toho, že ten oponent zase tam nemůže jako zase mít ráno, aby prostě to prošlo. Takže možná to spojení je pro mě třeba perfekt. Já myslím, že to jsou, že na tohle už jsme několikrát narazili, že právě teorie jakoby do tady té jako konfrontace s umělcema nebo mezi umělcema právě jako může jako vníst jako ostřejší způsob jako hodnocení nebo vyjadřování, že právě to art thinking jak jako se prolíná s tím art appreciation. A to jakoby, já doufám, že jako umělci na to postupně vlastně přicházejí, že teorie je prostě součástí tady toho jako procesu výuky. Ještě jako jiným způsobem, než že s nima čteme nějaký texty na semináři. No. Nevím, jestli rozumím, jo. Protože myslím, že nám se fakt podařilo prolomit několik jako zažitých stereotypů právě té zkostnatělé instituce. Například to, že tam nejsou obraz jako pasové fotografie absolventů, například to, že si tam nepíšou ty textíky sami, kde popisují, jako, co kde vzali a co s tím jako udělali, ale že právě akademii otevíráme jakoby mnohem širšímu jakoby úhlu pohledu pomocí teorie, například tím, že konečně se dostalo na tu spolupráci mezi Umprunkou a mezi akademií. Jo. To jsou pro mě jsou to jako mílový kroky, jo, po mojí zkušenosti z akademie. Takže já si a spousta diplomantů to takhle jako pochopilo, že vlastně díky tomu, že ta koncepce katalogu i celý výstavy je jakoby tak řekněme ambicioznější prostě, nebo jako se snaží být jako něčím jiná, nebo snaží se jako rozrušovat a překonávat ten institucionální rámec, že je to právě dostává do nějaký jako zdravý distance oproti té akademii. Myslím, že to je nějaký nedobrý, že na to, ale to je taková profesionalita, jak by na to dosazená, že vlastně ta ambicioznost by mohla být trošičku jako
takový teoretik, který nemusel napsat ten kritický akory nebo takový nějaký text hodnotící, ale mohl by třeba doporučit, pokud ten student má pocit, že je mnohem něco, jakže je něco zajímavé, může se vzdát svý autorský role autora toho textu a může prostě jako říct, jo, to je skvělý text, pojďme to tam dát za nás třeba, nebo já nevím, jako. Ale to poprosilo, to je přesně to, co jsme chtěli. On to úplně jako nešlo. Nebo že by ten člověk mohl říct s někomu, kdo si dovede, aby napsal nějaký prostě text, že by to bylo třeba s ním, kdybych chtěla být kritická, tak budu asi nejvíc kritická jako vůči kompletně celý té výstavě a katalogu, protože si myslím, že to je přesně, že to samo pak už jako tam vytváří ty jako přesně tak, jak myslím, to, jestli to chápu dobře, tak to, co myslíš tím dosazením toho profesionálního rámce na něco, co si to vlastně ani jako si nevybralo nebo nepotřebuje, ale prostě se výstava diplomantů sedělá jako v Národní galerii a vydává se k tomu katalog. A tady jako Václav se pokusil to udělat nejlíp, jak si myslel, že je to možný, ale furt tam zbyl ten jako rámec, který tam byl už původně institucionální, dokonce jako setkání, že úplně dvou institucí, obou zkostnatělých. A jako vlastně, tak myslím, že možná tady tohle je fakt velká část toho, proč vůbec jako tam cítíme nějaký to, ale pro mě je to skočené. Já jsem se jenom chtěla zeptat, jestli jako si navrhovala, že by si ten umělec měl vybrat toho teoretika, který napíše ten text. Jenomže mi to jako přijde takový to jako potvrzování si něčeho, protože já si vyberu jako být v roli umělce někoho, kdo mi jde na ruku a ten napíše, jakoby pro mě, já tudy plomku vlastně vždycky chápu, že to je takový první dílo, který by jako nemělo, ale bohužel asi je, který jde prostě jako do světa. Teď ho člověk jako vystaví veřejnosti, ta si na něj jako mánila ten názor a možná jako když to udělá někdo prostě jako tabula ráza a přijde mi to možná lepší. Na druhou stranu je přece zdravé nějaké spojení mezi umělcem a teoretikem, který dlouhodobo rozvíjají ten dialog. Já myslím, že je to taky další jako možnost. Po celých rokoch, takže jako zase. Je to těžký. Já jako chápu to. Na druhou stranu prostě si říkám, jestli jako někdy je, prostě není lepší zastrát někomu, kdo o tom nic neví. Nevím. Jako. Může to když tak jenom doplnit ze své zkušenosti? Já jsem se tady moc ke slovu nedostala, ale jako v pohodě. Moje zkušenost je taková, že jsem se vlastně tak trošku ty lidi vybrala, protože je znám, že jsem tak dlouho po té akádě, takže to prostředí pořád mi ještě jako je docela blízký. A za mě jsem teda psala ty texty 4, protože jsem navíc neměla čas a tak, ale přišlo mi, že ta spolupráce byla jako za mě teda výborná a přišlo mi i skvělý vlastně tomu dát ten rámec, kterou tomu dal Václav. A taky proč ty texty drží podle mě u sebe, že vlastně jako jsem nějak jako pochopila, že to mělo jako nějakou jako motivaci pro nás. To si myslím, že to bylo jako na tom pro mě důležitý. Takže jako za mě to teda jako fungovalo dobře, když jsem se tak jako maličko tušila vlastně jako, že jsem si vybrala lidi, kteří jako jsou nějakým způsobem jako blízký. Mm-hmm. To jsem způsobu třeba přemýšlení o té tvorbě. Taky jsem tak třeba neznala úplně přesně, co dělat na diplomku, ale jako pak to nějak prostě docela fungovalo. Tak jako jenom, že mi to přišla jako vlastně docela dobrá poznámka od vás, vlastně zkusit to třeba jako ještě do budoucna jako udělat tak, že si nebudeme jenom losovat podle jmen, který mi nic neříkají, ale že tak jako už trošku tuším, co ty lidi dělají, nebo kdo to vlastně je a jako vlastně jak tam jako dochází k takovému jako přirozenějšímu a příjemnějšímu asi dialogu. Nebo aspoň u mě to takhle fungovalo. Je to tak, já si myslím, že protože člověk se v tom prostředí pohybuje, zná vás, zná ty diplomanty, tak tam to skřípání chtě nechtě, v tom textu jde to z toho hrozně cítit. Jak říkal Václav minulý týden, že prostě z toho cítím, že to tam není úplně ono, že ta nechutí. Jak se to ještě jenom prakticky stalo se teda, že
že opravdu nějaký diplomat nebyl s tím textem spokojený. Fakt nechtěl, jako byl úplně nespokojený. Stejně se to vydalo, jako, nebo jako stalo se to. Nebo jak, protože rozumím, jako tomu ty načinace narážila Izabela, že taková ta jako nechuť, nebo to pak je fakt jako pro obě strany úplně příjemné. Jo, že to bylo prostě jako ale zvláštní jako debakl, no. Nevím, jestli to úplně rozmazávat, protože to nebylo postavení na žádných jako racionálních jako základech, no. Prostě byly nějaké věci, které skřípaly jako v mém textu, ale i v jiných, teda prostě zase jako na druhou stranu text od nás je naše jako umělecký dílo. My si to bereme zase jako na nás. Jsme tam podepsaný a samozřejmě je tam možnost, nebo já, když jsme tohle tu situaci jako řešili, tak byla, že prostě já se toho textu vzdám a ona si tam dá svůj. To já jsem otevřeně jako dopředu říkala, všude to bylo. Takže já si nemůžu podepsat pod něco, s čím já nesouhlasím. To je moje věc, co je jako napsaný a já se pod to podepisu, takže mám prostě samozřejmě svoje rozhodovací právo o tom, co v tom textu bude, ale neznamená to, že to tam potom výsledně musí být a že já si jako to vyrupu, to fakt ne. Ne, já myslím, že tady bylo to přesně, jakoby těch případů bylo víc, zase ne tolik, ale oni jsou pak jako víc vidět samozřejmě. Jako, myslím, že tam byla právě ta komplikace toho, že my jsme jakoby psali o těch dílech a viděli jsme je skutečně jako hodně nehotových a hodně jakoby živých, ještě skutečně ještě ve vývinu a v procesu. A jakoby vlastně, že z toho vznikalo jako část těch problémů, že kdyby jsme třeba teď po výstavě nebo v rámci výstavy jako teď prostě je hotový dílo a teď jako o něm něco můžu napsat, tak si myslím, že vznikne jako míň tady těch problémů. Ale zároveň, a na tom já jsem si trvala v těch argumentacích, když jsem právě řešila nějaký, jako teda v rámci teda editování toho, tak jsem řešila nějaký tyhle věci, že prostě ve chvíli, kdy to dílo jako je teda hotový, nebo je jako daný z ruky, řekněme, tak prostě jako umělec či umělkyně jako nemá žádný výhradní právo na interpretaci toho. Může se samozřejmě zapojit do diskuze, tak jako každý může, ale prostě je to jako veřejná věc a jako ten význam, to jako známe z dějin umění, že ten význam se samozřejmě tvoří až jakoby v oku, řekněme, nebo v čem, to je jedno, v hlavě, v oku, jako toho, kdo to interpretuje, kdo se na to dívá, takže myslím, že to právě proto pro mě bylo důležitý a vlastně se to v tom katalogu úplně nepodařilo udělat. Jo, jenom dořeknu poslední věc, aby právě pod těma textama fakt byli všichni podepsaný svým jménem, kdo je psal. To se nepodařilo z grafického nějakého důvodu, organizačně grafického, což je třeba jako mě líto, protože tohle se tam pak zaniká. Ve výsledku tam skutečně jako je jméno a text. A chápu, že když je tam jméno a text, jsou tam jakoby maličký šifry, ale není to skutečně jako jo, myslím, že symbolicky by i tohle to daleko víc jako fungovalo, kdyby tam skutečně, vidíš, zrovna jsem tvůj text, ale to byla náhoda, jako by to, myslím, fungovalo symbolicky, nebo funguje. Jo, že fakt by to bylo prostě, aby bylo jasný, jakoby co čtu, to mi přijde strašně podstatný prostě pro toho čtenáře, že si jako neříká jasně, tak jako on si myslí to o tom svém díle tohle, ale někdo jiný přesně o tom napsal tohle, což je podstatný náhradím. Ale Anuška, trošku si protirečíš, protože jednak v tom momentě, kdy jste ty texty písali, tak ještě ty díla nebyly pustěné z ruky. Říkala, to je problematické samozřejmě. To jsem říkala, že to byl problém. A je to vlastně jako úplně v tom momentě, jako oni jsou vysloveně zahoruca pustěné. A zároveň je to na té škole, kde jsme se fakt jako setkávali vlastně na té škole, což je, myslím, podstatný zase fakt jako formát té instituce, která, kde cokoliv na té, jako ve chvíli, kdy člověk vstoupí do té školy, tak očekává, že k němu bude přistupováno vstřícně a že mu bude dán prostor pro to se něco naučit, vykročit někam dál. A najednou my jsme přišli s nějakým jako vlastně zlomem, který tam jako taky nefungoval.
tohle by bylo asi taky jiný, kdyby to nebyly jako skutečně diplomati. Takže přiznávám, že tady ty jako formát, jako myslím, diskrepance těch formátů vlastně, myslím, že prostě jsou jako problematický. No. Ještě teda jako další věc, že samozřejmě jako potom jako když nastane nějaká neschoda, tak probíhá jako diskuze a jsou vznesený nějaký jako protiargumenty. Ovšem chvíli, když jako jsou jako ty protiargumenty poměrně jako zvláštní, typu proč používáte citaci z poloviny knihy a ne ze začátku, tak jako to najednou jako si člověk ptá pro Boha, jako proč, jako jaký je ten nástroj, jako proč jako bych měla citovat vždycky ze začátku, když teprve ten autor se rozehřejvá, nebo já fakt nevím, tohle je jako... To prostě jako potom člověk nemůže opravdu jako brát na jako relevantní protiargument, že tohle to tam opravdu nemá mít, když no, o čem se pak jako bavit, jako to potom jenom jako nějaký historický aparát jako toho, že já tam teda musím mít to poslední slovo, když už teda nemůžu říct nic jiného. Já historický aparát. Já se obávám, že za chvilku bude někdo muset mít to poslední slovo, ale ještě dám prostor Blance. Ne, nechci mít poslední slovo, jenom na okraj. Vím, že v jednom konkrétním textu došlo k tomu, že autorka a umělkyně zároveň bude na druhé straně tak nespokojený, že bylo to umělkyně podepsané pod svým textem. Nejsem si jistá, kolika případů došlo k tomu, že byl student nespokojený a nebyl natolik extrovertní, aby to sdělil ještě někomu dalšímu, aby jsme s ním mohli pracovat dál. To cítím jako velký problém, že studenti nevěděli možná, jak pokračovat v situaci, kdy dojde k nějakému očekávanému fyzickému konfliktu, možná ještě ani bude rozhodnout. Ale myslím si, že od začátku nebylo úplně srozumitelně definovaný, jak ty texty budou pojímat. Jedna věc je, když jako si řekneme, že prostě dílo hotový je, nebo prostě na nějaký třetí místo, tak aby se k němu vyjařte a když to prostě článek dohromady nebo přijďte k němu jako objektivní na návštěvní dívák, čtenář, cokoliv. A druhá věc je, když vytváříme jako instituce nějakou publikaci, která musím reagovat, ne. Musím sebe kriticky přiznat, že prostě nebylo dost času se věnovat studentům tak, jak třeba já bych si představoval. A ten katalog jsem opravdu nechal na individuální spolupráci těch, kterých autorů a studentů. Možná, že jsem naivně myslel, že to bude probíhat asi líp, nebo respektive z mojí zkušenosti to probíhalo úplně jako ideálně. Ačkoliv jsme se sešli opravdu jen párkrát, ta spolupráce nebyla nějak jako extra jako intenzivní, protože na to nebyl jako ten prostor. Je to prostě katalog, který se jako dělá za běhu a vůbec se řeší, aby tiskárna ho stihla včas jako přivést přímo na vernisáž. Ale na druhou stranu, já jako tady ty, já jsem to vnímal teda úplně jinak. Já jsem, ten text jsme si nějak definovali. Ty texty velmi dobře drží pohromadě. Ty texty jsou přístupný velmi jako neotřelým zajímavým způsobem uvádějí ty díla do kontextu a mě teda nesmírně pomohly jako při tom, když jsem si tu výstavu jako procházel. Já s velkou neoblivou jsem vždycky otvíral katalogy jako nějakých přehlídek, ale tady ten katalog jsem si prostě jako nesmírně rád jako přečetl úplně jako na jeden zátah. Všechny texty jako pro mě přinášely jako něco novýho a zároveň opravdu jako se týkali těch věcí, nějak se jich opravdu vážným způsobem jako dotýkají. To vlastně to, tak já jsem i argumentovala ve chvíli, kdy vlastně vznikaly nějaký teda ty problémy nebo ty konflikty, protože jsem prostě ty texty četla všechny a většinou jsem viděla i ty díla, kterých se to týkalo a tak jako jsem si dovolila prostě uvážit, že mi přijde, že to skutečně jako podporuje to pochopení toho díla.
je samozřejmě otázka, a to je to, proč je tady celá tahle ta diskuze svolaná, prostě jakoby kde se bere, kde má jako ten student vzít to pochopení toho, co sděluje, co sám sděluje a že vlastně, a to je myslím jako dost podstatný taky říct, prostě, že ne vždycky musí jako vědět, co dělá. To je podle mě hrozně jako důležitá věc, protože my po nich jako máme chtít jako společnost, teda, aby byli nějakým způsobem vzdělaní, aby znali kontexty, aby znali nějakou tu teorii takzvaně, aby jako věděli, co dělají ve smyslu jako širším, obecnějším, ale ne vždy musí skutečně, myslím, vědět, co přesně dělají. No, konkrétně, co ta věc, kterou jako stvořili, vlastně je. Myslím, že právě proto je tady ta teorie, že to je to zrcadlo, nebo zrcadlo je hloupý pojem, ale je to jako to, je to ten druhý, jako který může poskytnout nějaký něco, no, feedback na zrcadlo, něco takový, ne? Já už se blížíme ke konci druhé hodiny diskuze, už to začíná být časově opravdu nebezpečné, aspoň teda pro moji pozornost. A možná teda, jestli je tady nějaký poslední příspěvek, poslední otázka na teoretiky, teoretičky. No, já jsem mal teda obširnější otázku, já jsem tě hovoril, ale mám dojem, že na to už možno trošku jako nezůstává čas. Můžeme. Tak jenom řekni. Já bych chtěl totiž citovat znova toho Luisa Kamnicera. Mně totiž zostalo z těch jeho přednášek jedna velmi důležitá poznámka. Ak sa medici, kteří se učí zasahovat lidem do těl, dostávají vzdělání v etike, proč vzdělání v etike nedostávají umělci, kteří zasahují lidem do hlav a do myslenia. A myslím si, že to je něco, co samozřejmě myslím si, že to vlastně několikrát rezonovalo, jak Linda hovorila o praxi a tak podobně, jakože zopárkrát to tu jako na podobnou tému zaznělo, ale že mám občas trošku pocit, že způsob, jakým se učí, a teda filozofia tomu má nejbližší, Václav, děkujeme, všetci jsme ti ohromně vděční za přinesení všech těch současných autorů, kteří o tomto, kteří rozprávají a je cítit v jejich práci jako velmi silný etický apel toho, jak bychom se mali správat, alebo jak bychom mali zvážit naše konání v kontextu kapitalismu, v kontextu antropocénu a tak dále. A myslím si, že by bylo asi dost, že by asi mohlo být dost přínosné uvažovat o také etické diskusi v rámci výuky umenia. No a škoda, že tu není Tomáš Vaněk, aby som ho bol hneď týmto vyzval, aby o tom začal uvažovať a že by možno nebolo zlé zaviesť trebárs jako dva semestre výuky etiky, aby trebárs aj tí študenti, ktorí sa potýkajú s tou teóriou, s tou filozofiou, si vedeli, čo z nej vybrať, jakým spôsobom ich to inštruuje k nejakému konaniu, pretože napokon to stále ako je, stále asi vnímame, že to umenie je nejaká, sa nejakým spôsobom dotýka spoločnosti, dotýka sa imaginárna našej spoločnosti a to znamená, že má ambíciu stále niečo ako podstatné hovoriť. Mm-hmm. Zatiaľ, čo mám pocit, že niekedy akoby v tom ako zauzlenosti medzi teóriou a umením je to vlastně zostává fakt len hermetický diskurs, který je len mezi sebou. A vlastně to je něco, co mám občas pocit z výuky filozofie na uměleckých školách, že je to vlastně samoučelná pomůcka, která má studentům pomoct v jejich kariéře, v tom, jak si dobře napísat CVčko, jak jako podložit tamtou albo hentou fancy teoriou svoje konanie, ale k čemu to spěje, k jakému. No. Odpovědět, no. Na jaře ten jarní segment toho kurzu mýho jmenuje umění a jeho hranice a má tři části, umění a věda, umění a etika, umění a náboženství. Super, to je super.
Já jsem právě chtěla jenom dodat, že mi přijde skvělá představa, že by na takovýhle kurzy chodil i ty teoretici dohromady s těma na té jedné škole, protože vždycky člověk přemýšlí o tom, komu přednáší a jakým způsobem s ním mluví a jakým jazykem, tak možná, že to by bylo jako zajímavý. Že se umím představit, že obě ty strany by tomu dokázaly zase přinést nějaký jiný. Takže tolko, to bylo pojmo. Jsme to vyřešili teď, podle mě. Na závěr. Třeba z něčeho na rozmýšlení. I teorie, i umění jsou politická aktivita, takže myslím, že to je k tomu to má zpět. Perfektní. Jestli teda není ještě nějaký další jako neodbytný důležitý dotaz? Já si přeci jen teda asi takhle hloupě vemu to poslední slovo, protože si myslím, že tady zaznělo strašně moc jako zajímavých věcí, které vlastně je potřeba přeci jen nějak jako sumarizovat nebo jako dát do nějaké souvislosti. A jsem vlastně jsem hrozně rád, že tahle diskuze probíhá, že evidentně to není jenom tak, že my jsme se tady sešli, aby jsme teoretizovali o teorii, ale že evidentně ta diskuze na akademii prostě jako probíhá o tom, jaká by měla být právě teoretická výuka a že tohle nějak poskytuje ty podněty. Jsem hrozně rád, že tady zazněly ty debakly teoretický a další, ale možná bych se přece jen vrátil ještě k těm obecnějším otázkám a toho, že vlastně jako nakonec jsme se dobrali ke spoustě věcí, co jako ta teorie je, a že jsme právě vůbec jako nemluvili o tom, že by teorie byla nějakým hermetickým nebo uzavřeným nebo neprostupným nebo jako nějakou pevností, do které je těžký se jako dostat, ale teď jsme jako přišli na to, že jako teorie úplně jako neodmyslitelně je spojená s nějakou etikou, jo, a tudíž, že teorie není jenom jako ta kontemplace, ale teorie je právě jako závislá na té praxi, protože jako nás učí nějaký odpovědnosti, jako to, co v úvozovkách dělat a nedělat. Zároveň jsme byli tady jakoby tendence nebo pozice, že teda přeci jen teorie je založena na té četbě a na těch autoritách, že teorie je teda určitou jako základnou, ze který se dá odrážet, ale zazněly i názory o tom, že teda teorie je vlastně něco, co nás právě má učit jako intelektuální pokoře, co právě jako prezentuje nějaký etický přístup, ne jako kontemplativní nebo romantický nebo bůh ví jaký. Zároveň tady zazněly ty názory, že vlastně teorie je potřeba nejenom jako učit, nejenom jako vyprávět, nejenom prezentovat, ale taky dělat, že máme určitý dluh vůči té původní teorii, vůči té teorii, která opravdu vzniká a vzniká samozřejmě v kontaktu s tím uměním, který taky vzniká v té samé době. Zároveň tady bylo, abych teda dokončil ten svůj výčet, který jsem si tady snažil v průběhu diskuze psát, že teorie je spíš otázkou určitý jako citlivosti, určitýho jako přístupu k těm zdrojům, než třeba tý samotný jakoby znalosti nebo nějakému jako právě hermetickému vědění. A že teorie, a to si myslím, že už se opravdu týká toho katalogu a že tady jsme přeci jen jako přišli na něco nebo s něčím, že teorie prostě není jako nějaký jako monolit, není to jenom ten kánon těch jako slavných pánů starých, ale že to právě souvisí spíš s nějakým jako pohybem, s těma udíčkama, který třeba v rámci těch textů jsme se snažili jako rozhazovat, chytat ty čtenáře jako a jako přijímat je nebo dostávat je blíž k tomu umění, který samozřejmě diplomanti vytváří. A zároveň, že a to bych si z toho asi vzal já, že teorie je prostě spíš nějaký prostor, než jako seznam literatury. Že teorie je nějaký způsob orientace, způsob sdílení, je to způsob jakoby vyjadřování se o těch věcech, ale způsob vyjadřování, který právě má být jakoby inkluzivní nebo má být vlastní i tomu umělci. Ta teorie není něco jako přidaného, teorie jakoby nepřichází jako jenom po tom umění, ale teorie jako přítomná a spojuje třeba toho diváka. Čili takhle si myslím, nebo já sám pro sebe jsem si to teď takhle jako mentální zkratkou shrnul, do jaký míry jako vnímám sám hrdě prostě tady tu práci na té výstavě diplomantů a do jaký míry právě ta teorie byla pro mě nějakým jako průbířským kamenem. Dobře, jestli by rád někdo tady vylepšil tady ten můj neetický přístup uzemnutí si posledního slova něčím. Dobře, já vám moc krát děkuju a už opravdu jen technická věc nebo organizační. Od 9 hodin budeme tady na střeše Veletržního paláce promítat
slovenský nebo československý film Slunko v Sieti. Ta souvislost je úplně jasná, protože to je ten film, který je považovaný za start k vlastně nové vlny v československé kinematografii, takže moc rád vás ještě uvidím a můžeme diskutovat nejenom o teorii na střeše Veletržního paláce od 9 hodin. Takže teď končí teorie a začíná život. Děkuju moc. Já jsem musel jsem toto funguje ještě mikrofon.